Já jenom, že asi na tom rčení děti nám spárnou, něco bude. Jo, to si píš, že jo. Tuhle si máničtina bábenka stěžovala sousedce Kudrníkové, že je mánička už tak sklerotická, že přišla do školy bez školní tašky. Chudá holka. To vidíme, že jste přijal Hurvínka v chrudimi toho 90-letého chlapce. Co byste mu popřál k ten narození nám? Tak je pravda, že už jsem pro ně přijal řadu významných osobností. Hurvínek bezesporu patří mezi ty velmi významné.